Takže čau to lidi, mé jméno je Matěj a já vás vítám dneska u videa plus 50 věcí do Minecraftu, které asi nevíte. A takže vám je ukážu a možná by se vám ten Minecraft a i mohl víc líbit, takže pojďme na to. Když hrajete survival a padáte z velké výšky a nechcete, aby vám to ubral srdíčka, tak se zaklevete kýbl s vodou, skočte a padněte na ten blok, kam dejte vodu na ten blok, kam padáte, před bedu. Aha. Stalo se mi fail, nevyšlo mi to. A to je jedno. Já vám to ukážu znova, protože doufám, že to v těchto verzích jde. No, takový fail. Předvedu vám to tady. Mělo by to jít. Jo, jde to. Jo, musíte se ale trefit, já byl nemehlo, ale dal jsem to pozdě. Takže jdem na další věc. Když posouváte loďku po sněhu, loďka zároveň ničí sníh. Koukejte. Když se chcete rychleji přepravit přes vodu, tak si můžete vzít lily pad a jen ho pod sebe dávat. Druhá je. Tam kreativ, jsem nejde, ale ukážu vám to. Jo, vidíte, je to sranda. I přepravíte se rychle přes moře. Je poběžím, jenom nebudu skákat. Vidíte? To je sranda. A občas padnete, no. Když máte takhle dva odlišné ploty, tak radši můžou přesto přejít. Jednoduše, ale zvířata právě že ne. No. Jestliže je noc, tak tady, když je postavit dva bloky vysoká, tak jako vejce, tak se tam můžete dostat, ale jenom kliknete, vysvíte se nebo ji líbnete, co vyspím, a jste na vrcholu. Jestliže tady jsou tyhle poloviční bloky, dáte se na to creeper a naštvete ho, tak dělá pouze bordel jenom jednakrát jedna bloku. Jestliže máte sazeničku takhle mezi sklama a dáte na to několikrát sapling, tak mám vyrostl úplně velký strom. Vidíte? Úplně velký. Ve starších verzích sněhulák nedělá sníh. Zabijete ho na jednu ránu. Mám na dvě. Co? Předtím jsem dala na jednu? Teď to nejde. Jestliže si spawnete blaze a budete vyházet sněhový koule, tak je to jediný mob, který ho to hitne a budeme to ubírat HPčka. Vidíte? Umřel. Jiný mob je to zabije, můžete se to předvést ještě jednou. Už je naštvaný. Kaktus můžete používat i jako koš. Jestliže si dáte tak nad pochodeň led, tak po pár sekundách, po přibližně 10 sekundách se led rozpustí a bude vypadat jak takhle. Ale tady v těch verzích to smíte odbourat, jak se rozteče. Jako ta voda. Toto můžete použít například jako stavební pomůcky nebo jako výtah.
výtah, skvělý výtah. Jestliže chcete mít nějaký svůj opuštěný ostrov a žijete online a nechcete, aby vám tam někdo les, jednoduše takhle si stavíte a pod sebou bourejte bloky. Tak, a jste na vašem opuštěném ostrovu. Jestliže padáte z velké výšky, tak si můžete to takhle zastavit. Tady si dáte cedulku. No? Cože? Co to je? What the fuck? Teďkon vám ukážu ten trik s ledem. Když ho rozbijete na nějaký blok, tak tady ti věří, že to funguje. Sorry. Chcete vyšplhat na nějakou velkou horu? Velmi jednoduše. Takhle si dáte tu horu vodu, vyplavete, vodu seberete, dáte si ji výš, zase poplete až nahoru. Zase vodu seberete, zase si dáte výš. Zase. A když jsem skoro na vrcholu. Teď jsem stal fail. A jsem spadl až na zem. To se stává. Tak. A jsem na úplný vrchol, teď jsem měl spát. Co jsem na úplný vrchol? Pochodně a sazenice můžou ničit padající věci. Jestliže chcete hned vypomalit a chcete čekat, aby se rozjela, tak prosím, takhle strčíte, nastoupíte. A jedete, ale já jsem si ty byl vystoupal. Já vám to ukážu líp, abyste věděli, že nemůžu. Že neklamu. No prostě, ona se chvíli rozjíždí a tohle ten rychlejší způsob. Ztratíte, ztratím čas. Jestliže chcete postavit dům, tady někde, a tady je tráva, tak jednoduše si máte kýbl s vodou, takhle sem rozlijete, že to se mi povedlo, tady někam, takhle sem, si rozlijete, zase seberete, jo a vidíte, je to tady pročištěný. Představ si, že je tady velká skleněná stěna, která nejde rozbít. Že se pro ní chcete přebagovat, tak si takhle stoupněte. Takhle u skla si stoupnete. Takhle si vám míříte mezi trávu, no teď mezi já písek a sklo. A hodíte perlu. A takhle se přebudnete na druhou stranu. Jestliže běžíte a skáčete, je to rychlejší, jako kdyby se hromě běhali. Máte výšku dva bloky, takže když takhle poběžíte a skáčete, tak to bude o hodně rychlejší, jako kdyby se hromě běhali i skákali. Jestliže běžíte po ledě a i skáčete, tak je to rychlejší, jako kdyby se hromě běhali i skákali a neměli byste tam let. Jestliže
Bude ten koncovou nad sebou nějaký bloky a po, tak po, tak poběžíte velmi, ale velmi rychle. Jestliže doháje. Lidi, já jsem takový idiot. Ale v pohodě. Potřebujeme zapalovač. Tohle bylo tak těžké najít, ale žádné bude těžší. A sám pak ozvu, až to budu mít. Tak zapalovač jsem si už sehnal. A teď vám ukážu teda. Takže jestliže stejně je třeba poslední TNTčko, zapálím ho, jsem od něj 5 bloků, cca 5 bloků, no 6 no. Tak, nevím, to nic neudělalo. Počkejte, já vám to ukážu. Pane komu? Nevím o několik. 1, 2, 3, 4. Takže já budu stát tady. Koukejte, tady to ubere velikánský damage. No, zbyly mi 3 srdíčka. Což znamená v přepočtě 7 srdíček v lajzlu. Ale aha, jestliže si sem nakloná před to TNTčko sklo a zase od něj půjdu 4 bloky, takže takhle. Tam mi to ubere menší damage. No ne, tak mi to dokonce neubere nic. Ale já vás nechci klamat, takže já vám to chci ukázat. To je opravdu. Že dva, jen 3 bloky. Tak dělej, už se zapálno, konečně. Koukejte, jo. Víte, neubralo mi to ani jedno srdíčko. Prostě, protože věříte. Ale teď vám ukážu trik s lektvarama. Jestliže si takhle pustím lektvar, tak mám na 20 a 10 sekund. Aha, jestliže vypiju Miko a pak se ho pustím na hlavu, tak ho mám na 2 minuty a 15 sekund. Jestliže najdete prasáce, rovnou mi opečené maso, tak tady si vezmete zapalovač, podpálíte mu zadek, on uhoří. A nakonec se to nedodělalo. Takže ještě jednou. Tak pojď. Jo, a budete mít tomu opečené maso. Teďka vám ukážu trik v nedru. Jestliže se napijete flaštičky Fire Resistance, tak můžete pak v nedru použít lávu jako výtah. Jestliže jste ve velkých výškách a chcete, aby sám postavil blok takhle vlevo, tak tady takhle míříte, to je výhodný, to je velmi výhodný, vám řeknu. Takhle torčkou namíříte na levou stranu a když to kliknete, tak vám to udělá blok tady. Ok, a už jsem se vám pro toto video rozloučil, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud je tak dislike, a budu se rád za odběry či sdílení neboli komentování. A se zátá loučím, loučím se a čaute.